Máme tady vlastně záležitost, kde se oba dva naše rezorty prolínají, protože máme řešit situaci, která je na Ukrajině, a samozřejmě, že Česká republika i vzhledem k těm různým historickým souvislostem tak podporuje Ukrajinu. Byla to i jednu dobu země, se kterou jsme z částí území sdíleli jedno Československo, takže ty historické vazby tady máme. Je to země, která má i nejpočetnější menšinu, která žije v České republice, a ta situace tam na těch jejich hranicích nás velmi znepokojuje. Z tohoto důvodu jsme se rozhodli na základě žádosti zástupců Ukrajiny jako rezort Ministerstva obrany předložit vládě České republiky po diskusi na tom minulém jednání návrh, který by směřoval k nějaké materiální pomoci Ukrajině, tak jak oni vlastně nás žádali. Jedná se konkrétně o dodávku tedy vojenského materiálu a techniky potřebné na pokrytí aktuálních operačních potřeb ukrajinských sil. V našem případě bychom jim tedy měli dodat dělostřeleckou munici ráže 152 milimetrů, a je to tedy prodiskutováno i ze zástupci generálního štábu. Byl by to dar a řešíme ty procesní věci tak, aby všechno mohlo proběhnout v čase co možná nejkratším. Tolik za můj rezort a samozřejmě ty záležitosti, které se týkají těch geopolitických souvislostí, doplní pan ministr zahraničních věcí. Co se týče mezinárodního vývoje ze strany vyjednávání mezi Ruskou federací a Spojenými státy americkými a celým západním společenstvím NATO, OBSE, ohledně bezpečnosti ve východní Evropě, tak je potřeba říct, že to se odehrává pod tlakem Ruské federace a pod vlastně vyděračskou taktikou hrozby invaze na Ukrajinu. Pozice České republiky je v této situaci pevná a neměnná. My se aktivně účastníme jednání na úrovni NATO, na různých úrovních, na úrovních i ministra zahraničních věcí. A jsme aktivně ze strany Spojených států informováni o dění na těch dalších platformách, ať jsou to již ta přímá vyjednávání v Ženevě nebo nějaké další konzultace. To je ten formát B9. Já bych chtěl říct, že Česká republika je připravena a odpovědně se připravuje i na ten nejhorší možný scénář, který může nastat. A minimálně to, co mohu v tuto chvíli veřejně sdělit, je, že jsme připraveni podpořit sankce vůči Ruské federaci. Ta debata v této otázce běží a my se ji aktivně účastníme. Zároveň je nezbytné a otevřeně deklaruji, že musí zůstat otevřeny ty komunikační kanály. Chceme, aby ty komunikační kanály běžely dál. NATO, Rusko, OBSE. Dneska sledujeme aktivně jednání mezi Spojenými státy americkými a v Ženevě a budeme informováni v pondělí následně ze strany USA další informace. To znamená, máme zájem na otevření těch komunikačních kanálů, ale pro jakýkoliv další vývoj je nezbytné, abychom viděli deeskalaci ze strany Ruské federace. A samozřejmě nad rámec našeho působení v mezinárodních strukturách, tak aktivně hledáme možnosti přímé podpory Ukrajiny. Paní ministryně zmínila jednu konkrétní věc, kterou ministerstvo obrany identifikovalo, dalo to do pohybu a nyní se to bude řešit dále. Další možnosti průběžně zvažujeme. Ne všechno lze hnedka zrealizovat nebo říci dopředu. Je důležité, že dáme konkrétní věci, že uděláme konkrétní projekty a Ukrajině tím pomůžeme. Toliko za mě. My jsme po roce 1989 měli to štěstí, že jsme poměrně záhy mohli vstoupit do mezinárodních struktur, jako je Evropská unie, Severoatlantická aliance,
Oni to štěstí neměli z různých důvodů a vlastně už dlouhé roky poměrně silně participují v rámci takzvaného projektu partnerství v rámci zemí NATO a je tedy logické, že náš rezort obrany od počátku přirozeně tedy zvažoval nějakou formu pomoci. Všichni, co tady dneska stojíme a věřím, že i vy, věříme v mírové řešení, věříme, že ty bilaterální dohody, které v tuto chvíli probíhají, tak budou mít šťastný konec, že ta situace skutečně bude lepší, než možná dneska o tom informují i některá média nebo někteří lidé, kteří se dlouhodobě zabývají tím rusko-ukrajinským konfliktem. Myslím si, že není v zájmu ani Ruska tu situaci tam eskalovat. NATO je velmi silnou aliancí, aliancí, která má jasně dané hodnoty a která, byť to není přímo členská země v rámci Severoatlantické aliance, tak si váží partnerů, váží si partnerů, kteří s ní spolupracují a kteří by neměli zůstat na holičkách v případě, že budou potřebovat. Proto i další členské země NATO, jako je Kanada nebo Spojené státy nebo Velká Británie, myslím si, že už i nějakým způsobem se vyjádřilo Estonsko, že bude se snažit také poskytovat nějakou materiální pomoc, tak tím jasně deklarují, jakou cestou tedy bychom měli jít i my ostatní země a proto tedy si myslím, že z hlediska naší vlády ta podpora, byť třeba nebude tak významná jako těch velkých států, takže má i tu symbolickou politickou rovinu, že jasně tímto Ukrajině říkáme, že jsme s nimi. Tak máme k dispozici ten seznam požadavků, které vlastně zástupci Ukrajiny poslali. My jsme si z tohoto seznamu vybrali tu položku, která se týká té dělostřelecké munice ráže 152 mm. Ano, jak jsem říkala před chvílí, ostatní země se také připojují. V tuto chvíli, kromě zemí, které jsem vyjmenovala, tak nemám informace o tom, které další o tom teďka uvažují, ale věřím, že i po vlastně těch dnešních rozhovorech v Ženevě, kdy se vlastně tam řeklo, že by v rámci, že by nějaké prostě další jednání mělo probíhat po 30. lednu, kdy se splní nějaké požadavky, tak myslím si, že ostatní země mají dostatek času, aby třeba i jejich vlády, jejich parlamenty zprocesovaly nějakou formu pomoci a věřím, že to nezůstane u pomoci těch pěti zemí, ale že těch zemí, které budou chtít pomoci, bude více. Co se týče personálních věcí, v tuto chvíli jsme neobdrželi žádnou žádost od nikoho, že bychom tuto věc měli nějakým způsobem pomáhat řešit personálně, takže v tuto chvíli ne. Co se týče nejhoršího možného scénáře, tak tím je vojenská invaze Ruské federace na území levobřežní Ukrajiny, víceméně zpravodajské informace, které máme k dispozici, poukazují na koncentraci zhruba 100 tisícové armády ve vysokém stupni bojové připravenosti, která může zaútočit z Krymu, z východu, ale také ze severu i z Běloruska. To je ten nejhorší scénář, který se snažíme odvrátit, který si nikdo nepřeje a proto v tak vysoké intenzitě probíhají ta mezinárodní jednání. Ale zároveň musíme na úrovni celé vlády být připraveni na tento scénář. Ten dotaz, jestli komunikujeme na vládě, ano, řešíme to odpovídajícím způsobem, tam jsou standardní mechanismy a zároveň já průběžně ty klíčové kolegy informuji o tom. Na poslední vládě jsem toto téma také z bodů ostatní připomněl.
podle toho, jaká je situace, tak takové orgány jednají. V tuto chvíli není situace, aby musela mimořádně se scházet vláda. Nicméně dnešním dnem na ministerstvu zahraničí například začala fungovat vnitrorezortní skupina, která se bude scházet každý pracovní den a vyhodnocovat situaci na východě. To je jenom konkrétní příklad toho, jaká opatření děláme. Jinak, co se týče Ukrajiny, tak já jsem už již oznámil, že 7. a 8. února tam vykonám zahraniční cestu společně se slovenským a rakouským ministrem zahraničí. Ne, v tuto chvíli, jak jsem řekla před malou chvílí, nikdo nás nepožádal o nějakou personální pomoc. Máme pouze ten požadavek na tu pomoc materiální v případě, pokud by nějaký takovýto dotaz či požadavek ze strany Ukrajiny přišel, bude projednán standardním způsobem, ale v tuto chvíli s výjimkou cvičení, která probíhají a probíhat budou a probíhaly, tak není mandát k tomu kamkoliv posílat vojáky jinam, než podle schválených oběma komorami parlamentu, oběma výbory parlamentu, vojáky do těch destinací, které jsme schvalovali jako poslanci a senátoři.